Takže, Patriku, gratuluju k dnešnímu výkonu a vítězství. Jak ty jsi viděl to utkání s Benátkami? Začali jsme dneska naozaj velmi dobré, čo jsme si povedali, že se musíme vyvarovat tým začátkem, jak tým posledních zápasů, když jsme stále doťahovali a začali jsme hrát až někdy v druhé třetí tretině, tak dneska jsme si povedali, že to začneme od začátku úplně naplno. To nám naštěstí vyšlo, dali jsme tam góly, mali jsme tam šance a potom přišlo trošku uspokojení s tým výsledkom. Už menší jsme si hlavami mysleli, že už se to odohrá nějako samé a potom důležitý byl začátek té třetí tretiny, kdy jsme to zase chytili na naši ruku. Nicméně je třeba říct, že soupeř těch šancí měl také dost, možná dokonce v té první třetině i víc, ale nespadlo mu to tam, takže to zase ukazuje, že důležité nebýt jenom šance, ale taky je proměňovat. Vidíš to taky tak, jak moc velkou roli v tom hrála postava dneska golmana Lukáše? Tak jednoznačně byl dneska jeden z hráčů zápasu, který nás na začátku podržal. A vlastně od toho jeho výkonu jsme se potom odrazili a tu třetí třetinu jsme už potom zvládli. Ty jsi nakonec dal vítězný gol tohle utkání, ten druhý azeťácký. Když to napíšu nebo popíšu takhle, obránce ve vlastním oslovení a ještě v samostatném úniku a ještě double fuck mezi nohy golmana. To není úplně obvyklá situace. Není úplně, no a přesně tam předcházelo i také trošku i neobvyklé, nějaké trošku tam zaspali, dali tam tandem nikomu. Já jsem tam byl nejbližší, tak jsem do toho vyšel, jsem to využil a je to úplně jedno dodatek. Viděl jsi nějak už dopředu, jaké to zakončení zvolíš, protože ty jsi mohl ještě nahrávat jakoby spoluhráči do dvojice, ale pak se tam zase blížilo obránce, takže jsi to vzal na sebe. Kdy jsi se rozhodl pro tohle zakončení? Tak jsem uvědomoval jsem si, že bylo oslabeně, že jednoducho nějak tam kombinovat před bránou asi nemá smysl, kdyby to náhodou nevyšlo, tak nemal bych vlastně být dozadu, tak nevím, jak má to napadlo v té chvíli. Pamatuješ si, kdy jsi naposledy dal jako obránce gol při vlastním oslabení? Pár jich bylo, ale dávno ještě myslím, že za nějaký žiacký čas. Definitivně AZ tu výhru potvrdil ve třetí třetině, jak ty si říkal, že tam jste to zase vzali do svých rukou. Nicméně těsně předtím měl soupeř zase velkou šanci a trefil spojnici břevna na tyče. Takže tam se ukázalo, takové to nedáš dostaneš, protože z protiútoku dal zase gol AZ. Tak to jsou situace, to je OK, taky se může stát velmi veľa. No, jako můžeme být rádi, a že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Vy máte ten začátek sezóny, teď už po pěti kolech můžeme to tak hodnotit, rozjetý velice dobře, nebo výborně dokonce, možná na očekávání mnohých. Jaká je díky tomu atmosféra v kabině? Tak my jsme si před sezónou povedali nějaké cíle a atmosféra je v kabině samozřejmě, když se vyhrává, tak je vždy lepší, ale máme na paměti, že sezona nemá 5 zápasů, ale 58 nebo kolikově, že zůstáváte na zemi. Tak, přesně tak. Dobře, teď vás čeká cesta do Jihlavy, se napletu, takže co na tohle soupeře, ještě loni extraligový tým a pořád jeden z favoritů soutěže. Tak jako já si myslím, že bychom se nemali pozerat na hru supera, jdeme tam určitě zabrat body a zabojovat jiný, pozeráme se stále na sebe. Děkuji za rozhovor, ať vám to vychází co nejdéle tyhle vítězky.